vodu rozrážajú ladnými pohybmi. Títo závodníci neplávajú na čas, ale ide im o správnu zostavu. A práve majstrovstvám v umeleckom plávaní bol venovaný tretí víkend v marci. Rozhodcovia hodnotili zostavy sólové, duové a tímové. 5 rozhodcov hodnotí jednotlivé prvky a figúry. Je to o neustálém tréninku, přípravy, kondici, trénování techniky, trénování prostě rozvoje pohybové a kondiční. A ďalších 5 hodnotí umelecký dojem. Jak komunikuje s hudbou, jak komunikuje vlastně i, když má třeba vážnou muziku, jak se tváří, jak je namalovaná, jak jdou plavky s namalováním, jak nastupujou, s jakým entuziasmem jdou do té sestavy, jak je vlastně pro nás je dost důležitý, jak je to baví. Na majstrovstvá sa prihlásilo 12 klubov, medzi nimi tiež klub Tesla Brno. Ich trénerka Soňa Bernardová súťažila aj na olympiáde. Teďka se připravujeme vlastně na párovou sestavu, která začne vlastně zítřejší soutěž, otevřeme duem technickým, potom bude následovat příprava v rámci solové technické sestavy a duové volné sestavy. Na natrénování ta koordinace, bych řekla. Hlavně v tom duu, jakže abychom to plavali stejně co nejvíc. Protože zase ta výdrž ta se naplave celkem rychle, když se to trénuje, ale ta koordinace je většinou těžší. Na prvých miestach z viacerých kategórií sa umiestnil športový klub Univerzity Palackého v Olomouci, telovýchovná jednota Tesla Brno a vysokoškolský športovný klub Univerzita Brno. Česká republika má otvorené majstrovstvá. Vďaka tomu sa súťaže mohlo zúčastniť aj 13 ďalších krajín. Športovci takto získavajú body, ktoré ich môžu doviesť až k olympiáde. Pre Stisk TV, Viktórie Beránková a Soňa Babirátová.